to zkusím natočit, jestli. To není možné, že to jsou naše ryby. Fuj, nežer to. Ty velký jsou naše, nebo? Jo. A ty malý taky, ale. Jsme to popravili málem. Hodně dítě. Hele, byla nějaká velká. A nevím, no občas tady kouká právě i ten slunec. Třeba zrovna dneska nemá chuť. Hodím taky ještě. A rybičky tam jsou, viď? Hele, a ty malinký rybičky jsou jako jejich, jo? No jistě. A ty malinký rybičky. Myslíte, jak mlaskají? Ham, dělají rybičky. A na Jusumeček nevyjede. To je nádherný. Co to dáme, ta velká žába tam? A jo, tamhle. Jak se tam dostane? Hele, krmíme žábu. Koukej na ryby. Kde je ten sumeč? Kde je ta fousatá ryba? Fousatá rybka. Ještě jim dáme, jo. Tak ať máme aspoň na zítra ještě. Fousatá rybička. Jdeme líto papaj. Tak, už není. Není. To jim necháme na zítra. Kde je ta žába? Je tam. Nevím, teď jsem ji schovala někam. Slapice. Teď to bylo něco velkého, černýho. Ne. Tadyhle, jestli to byla ta vaše, nevím. Karasy jsem tam dávala teďka. Já to poznám takhle. To je šedivý Tohle jako ne? kapr. Ano, to je přesně ono, co jsem ti sem dala. Jo? Ale větší. Jo, ještě větší, jo. To byl Ty jeden. jsou od loňska tyhle. Ne, spadneš tam. Takovýhle byly. Víš co, spadneš tam a potom tě nikdo nevytáhne. Máš tam s rybičkama. A budeš jíst rybičky žrádlo. Kde je fousatá rybička? No se po každý neukáže. Tam bylo něco velkého. No to víš, jo. Furt tam má to. Jsou tam rybičky, viď? Já si myslím, kdyby jsem tam strčila nohy, tak by mě žrali taky. Jo, to si myslím, že jo. I ty velký by ty Já jsem sežraly. právě říkala, že si tady uděláme. Nějaký dolů. Hele. Hačej. A máš mi tady pravidelně. Hač. No a co, jako kam? Les nebo co? Chce být nahoru dol. Tak, a už budou spinkat. Jako ty. Ne. Teď půjdou spinkat a rybičky s tebou plavat.